Vítáme vás u dalšího Videa a trošku zazumujeme. Oh yeah, oh yeah. Tak možná ne. Ale každopádně, Luky Pustofan. Koukejte, tady je pilulku a už teďka momentálně jsme to hráli za kamerou. No, ne, nehráli, ale snažili jsme se to nahrát, bylo to špatný. No, ale každopádně hráli jsme to, protože... Jo, jo, tak proto máme tolik trolů, jak vidíte, a tady koupíme už tyhle ty. Tady máme 9, tam to bude dobře vidět, tady 4 a tady 2. Tohle zatím nemáme, ale na něj bude, ještě nám chybí kolem. Teď máme 2 500, ještě 500 a budeme mít konečně tohohle brečícího, takovýho smějícího a přitom brečícího. Hele, tady vidíte další pilulku a klik. Máme to na obličej, ježišmarja. Jo, už máme tolik, takže... Tata, máme dalšího a můžeme... A ty se nám to koupí, tak si nám to rychle dávali bez toho, ale já stejně budu klidat. My jsme toho měli co nejvíce. To je super. Vidíte? Ano. Tady už vidíte? Jasně, že to vidíte. Snad. Pokud teda nejste slepí bez urážky diváci. Luky, no přece... Neurážíme vás, a kdo špatně vidí, pardon, nevadí, nevadí, kdo špatně vidí a nosí brýle, jako tak máme, no jako my, když to jsem vám zapomněl říct, toto, no to toto jsou moje brýle. Tohle jste už mohli všimnout dávno. V tom úplně úvodním videu jsem je neměl, ale... Ale on je nakonec nový. No, no, možná tenhle kanál bude možná trochu na hry, ale no, třeba někdy potom natočíme další. Dáme vlog, takový vlog o hře. Třeba když budeme hrát hru, tak dáme vlog. No, třeba. No, ale každopádně nebudu tady videa pořád tady s Lukášem. S Lukasem. A... Protože my jsme brákové. No to taky, ale kámoši. Jsme kámoši a dneska jsme se sešli. No prostě normálně. A když tak budou videa, ale třeba ve středu nebude video. Ve středu nebude video s ním. Ano, protože to vydáme vždycky. Dáme takhle, dvakrát do týdnu. A buď budu vydávat třeba jedno natočím tři videa. Tři videa v tomhle týdnu, co vydám dvě. Co teďka bude. Tak natočíme tři videa a... Dvě videa vydám ten týden a jedno video vydáme no prostě v pondělí. Takže pondělí jedno video, neděli druhý video. Teďka to bude výjimka, protože dnešek, bo předevčírek, prostě dneska je to první historický vok a předvčerejškem prostě to byl. To byl, no jak to, no přece první historický video. Dneska je když tak pátek, jo? No, a je, to když... video, to úplně první video, tak vyjde, možná jak to řekneme, vyšlo v sobotu, dáme sobotu, to vydáme, tohle video vydáme. Pondělí a úplně první video jsme dali na YouTube. Kolem, jak to říct, kolem, kolik je hodin, no, kolem půl šestý, ano, říkám to dobře? Ano. No, každopádně, kdo by nevěděl, kolik to je, 7.1.7. Nebo dvojtečka, to už je podle toho, jaký máte, jestli máte digitální, nebo, no prostě, 1.7.3.5, takže půl a pět, no, ale tohle video, co teďka vyjde, nebo bude vycházet, tak bude pondělí, v neděli to tam dáme, uploadneme, vyrendrujeme to ještě a určitě to vyjde. Ano, to určitě to vyjde. Vy, co to teď sledujete, tak určitě už víte, že to vyšlo. No tak, jasně. Ale... Je to my to teďka stříme. Teda německý, rusy. Je to ruská hra, každopádně. Ano.
A teďka se vám posá. Tam vás dalšího. U zpátky. Pokračování tohoto videa. Teď jsme to střihli. Pomenším. Střihli. Střihli. Ty mančo, jsi velký střih. No. Tady hrajeme. Tady hrajeme cookie troll. No tak, já tomu říkám cookie troll. No. Sušenkový troll, protože... Když tak kdyby tam byla, tak řekni, já nemačkej pilulku, no? Jo. Takže... Takže, no prostě, jak to říct? Hrajeme Troll Clicker, nebo Cookie Troll. No a teďka si pořídíme menší screenshot. Oh damn! Jsem to chtěl střihnout, ale nepodařilo se mi. Tak to vystřihneme. Takže jdem na screenshot. Čauže. Wow. Takže. Tak a tohle bude každopádně asi konec. Určitě křičíte ne, nekonči. Ještě nám natáčej. Budu natáčet, až budu chtít. takový boss. Budu natáčet, až budu chtít. Ne, dělám si prču, ale... Jak vám říkám, každý pondělí a neděli vyjde video. Možná. A nikdy ne, protože třeba... Třeba... No jak to říct, třeba...